Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. A dneska si tady zahrajeme Build Your Base. Jo, takže já jsem to viděl někde na YouTube, takže jsem to chtěl zkusit. Pravděpodobně v jednom díle nestihneme jako všechno postavit prostě. Ok, mám jít do shopu, koupit si crossbow a jít do basky. A prostě nestihneme, že jo, všechno jakoby postavit, ale třeba bych chtěl udělat part 2. Takže tak. Co to je? Nechci. Ano. Jo, a sem mám dát teda tu kůž, jo? A teď dát fight. Takže mám látit. Jak mi to úplně naválí. No, už to. Takže budu nožem, dobře. Sorry lidi, že vůbec jako tady to, ale ono mě celý nějaký navádí. Jo. Umřete. Ty kůše jsou jako docela slabý, neříkám nic. Já se tady vykecávám a vy už mi tady jdete, dobře. Jak to, že šly jenom 2 a byla to vyšší waveka? Já myslím, že ty wavky se budou stupňovat, takže jako bude každá těžší a těžší. Boss bude na wavece 25 asi tady. Počkejte. Tak. Takže. Jo, už to tady. Já to ne. Už jsem se tady chtěl napít jenom a už to nestíhám. Je tady kuželovej, jo. Má nějak hodně životů. To nedám. Já to nedám pomalu. On má nějak hodně životů, ten kuželovej. Nemám padnout, musel mi padnout třeba ten nejhorší věc z té kvejtky, prostě nůž. Ne, oni už mi ničejí srdce. A zase je tady prostě lehčí waveka. Jo tak, chtěl jsem říct, že tady není ten kuželovej a je. To má ten zvuk, jak kdybych ho mlátil a přitom je to, ho mlátím nožem, ale, nebo říká se mlátit nožem, asi ne. To nedám už, no, to už nedám. No nevadí. Máme 253, takže jdeme do shopu. Jo, tady jsou krejtky. Takže si tady vezmeme. Já bych vzal jednu turetu. Počkej, ne. Base jsem chtěl dát. Tak, dáme si tady turetu. Kam bychom jí dali? No přemýšlím, protože já jsem si viděl na tom YouTube, že oni to můžou zničit, takže buď to dáme úplně takhle na začátek. A to mi moc nedává smysl, že to hnedka zničí. A kdybychom to dali až někam sem, že až když se sem dostanou, tak prostě to. Tak mi to dává třeba jako větší smysl. Že sem oni vůbec jako nepůjdou semka. Oni půjdou sem k tomu srdci a sem vůbec nepůjdou. Nevím, já to dám někam třeba sem. Tak jdeme na to. Kdyby se si někdo se mnou chtěl zahrát a natočit případně video, tak mi napište do komentářů svůj nick. Ježiš, já jsem blbej. Sorry, nepište to, protože mě u těch takhle videí nefunguje to jakoby komentáře, nevím proč. Takže já spíš udělám short, kde mi to napíšete do komentářů, že tam i komentáře fungují.
A ne, není to takový to tím, že se nastavuje, jestli to je určeno pro děti nebo tak, tím to není. To vím, že byste mi někdo možná říkal. Ono občas, když tam dáte, že ano, je to určeno pro děti, tak vám to nezapne komentáře, ale tím to není. Já to mám nastavený, abych tam měl komentáře a stejně tam není. No, to je jedno. Prostě mi to napíšete pod ten short. Mezi tím, co se tady vykecám, tak tady je docela kosím, ale je to Wave 12 a už mám docela problémy, no. Jako ty turety nejsou docela moc silný, abych spíš koupil nějaký třeba ty spajky nebo něco. No. Tak vás pokusím. Prvně vždycky jdu na ty kuželový. Tak to už nedám. To jsem mrtvej. Tak jdeme do shopu. Ability tady nějaký mám, jo. No ale já žádnou nemám. Tak koupíme nějaký spajky. A pište do komentářů, kdo se jí těší na Vánoce. Okay, 4 tyhle ty. Mně dává smysl to dát jako sem? Třeba takhle. Tak. A jdeme na to asi. Tady mám mě na kolikátou waveku se teďka dostaneme s těma spajkama. Pak tady kousek asi vystřihnu, budu hrát v off-screenu a pak vám ukážu, jak jsem si vyupgradil svoji baseku. Tohle ty jako krejtky, nevím, jestli se odpočítávají, když tu hru nehrajete, to asi ne. Ale pokud jo a byla by pak ready, tak si ji můžeme v nějakým shortu odevřít. Pokud jako no to je jedno. Já tady takhle hezky pokusím. Já jsem zase řekl, ať napíšete, jestli se těšíte na Vánoce, i když jsem předtím říkal, že mi nefungují komentáře, že já jsem blbej. Jsem nějaký vygumovaný dneska. Wave 15 a zatím to docela dávám. Možná jsem to zakřik. Již já jsem fakt mistr zakřikávač, já řeknu, že to docela dávám a oni už se mi tam dobijou. To není možný. Jo, tak teď už jich jde hodně, teď už to nedám. No teď už jsem cooked. Tak ty tady to trošku vystřihnem a pak vám ukážu, jak vypadá moje bejska, když už je dostatečně vyupgradeovaná. No, jako já jsem slíbil, že ten střih bude, až bude mít fakt dobrou bejsku. Ale prostě ještě to zase tak dobrý není, ale to nevadí. Tady mám nějaký spajky, přidal jsem vůbec nějaký, asi ne, možná tenhle. A zjistil jsem, že tyhle prostě zbraně se vyplatí, takže pokud tady se vyplatí dávat takhle k boku, protože jak oni jdou tady, tak ty zbraně po nich střílí, ale když ta zbraň dáte třeba sem, tak oni tu zbraň zničí a to je blbý. Takže když to dáte takhle do boku, tak se to vyplatí. Takže pokud máte tady u boku místo, tak to tam určitě dávejte.
A pak jsem ještě koupil tuhle krejtku, takže ta za chviličku bude ready. Tady máme nějaký dárek? Ne, nemáme, dobře. Takže ta si pak otevřem, co tady máme? V šopíku. No takže tady máme nějaký anonní kalendář, takže to si můžeme zvednout. Jo, tady něco máme, Christmas bloky za free, ok. Gingerbread minigun. Tak to potřebuji, já jsem 20. normálně napojím, to potřebuji. Tady to nějak zastavím, ale... Jak já bych to udělal? Tak to srdce, nebo co to je, tak to je tady, ne? Tak třeba takhle bude to dávat smysl? Ne, vlastně to nedává smysl. Ježi. Spíš, aby se k tomu moc nedostali, tak... Ale když tady mám ty... Počkejte, já to přestavím. Takže přestavil jsem to jenom tak, že jsem to všechno vymazal. Tady jsem dal ty 3 bloky, tady jsem dal tohle. Tu turetu jsem dal do boku, aby mi ji tady hnedka nezničili. A tady jsem dal 2. Vím, že to vypadá odporně, ale to nevadí. Hele, a tady tu krejtku tak už máme ready, takže si jdeme otevřít. Pojď. OK, ale tak jako lepší než nůž. Tak, no a teď můžeme asi dát teda fight. Už jsem na to ready. 3, 2, 1, teď. Jo, já můžu klikat jako kamkoliv a ono mi to bude na ně mířit, jo, tak to je dobrý. To bychom mohli dát teďka aspoň tu wavku 20. Mezitím, co si tady koukáte na zombíky, jak je zabijem, tak si tuhle hru klidně běžte k tomu zahrát, puste si k tomu moje video. Potom, až tuhle ten run doděláme, nebo jak to mám říkat, tak potom vypnu zase, zase uděláme střih a já půjdu tuhle blízku fakt vyupgradit a pak si zase ukážeme, co jsem tady vyupgradil a co je tady novýho. Vidíte, že oni to vůbec neníčej, jakoby. Že se vyplatí to dávat takhle k boku. Vím, že na level 2, na wave 25 bude boss a na wave 20 začnou chodit jako velký zombíci. Wave 15, wave 16, už jsem dal už jednou v off screenu teďka. Ale ta už je docela jako těžká. Ale podle mě vůbec nedává smysl ty turety nebo tyhle bouly dávat takhle k začátku. To vůbec nedává smysl podle mě. Že oni ti projdou a tady ke konci už to musí všechno zabíjet sám. Jo, wave 18, to je nejvyšší, co jsme kdy dali. Jo, wave 20 bychom mohli dát. Ale uvidíme, nevím. Nechci to zase zakřiknout, jako vždycky. Ty Christmas bloky docela jako vydržej, protože oni do nich mlátí a nic se tomu neděje. Zatím. Jako tam ty žlutý bloky už by dávno zničily. Jo, borec mi tady pomáhá, yes. Yes, máme tam wave 20. Vidíte, že už tady začaly chodit velký? Yes, borec mi pomáhá, to je borec. Kámo, to je fakt borec. Vidíte, že ty bloky toho vydrží mega moc. To, takhle dát před to je mega dobrá taktika. Jako já už je tam, jako dá mi to zabrat, je zabít, ale jako
Ty bloky to fakt jako docela dávají. Tak já jsem mistr zakřikávač. Ale máme wave 21, takže nový rekord, takže to je dobrý. No tak já teď mám 700 to, takže mohli bychom to nějak pořádně vyupgradit. Jdeme do shopu. Co tady koupíme? To je zase ten takový to, že věci nejsou ve stoku, já to nenávidím. Tak koupíme nějaký stone spiky, to dobrý, to stačí. Nakoupíme jeden tenhle, aby jsme měli 4. Mně chybí fakt malinko peněz, abych měl na turetu. Počkat. Šlu tě zabít. Dobrý, mám na to. Tak, vezmeme jednu turetu a já to teď jdu nějak pořádně vyupgradit. Takže tady místo toho luku jsem dal jakoby tu turetu. Tady jsem naskládal ty. Tady jsem dal plamenomet. A ten luk odsud jsem dal sem. Aby tady byly taky 2 a tady taky 2. Takže asi můžeme na to. Tak to si teďka uděláme poslední fight a pak pokračování bude part 2 v příštím videu. To se nevím, kde jsem sebral ten plamenomet. On v shopu stojí 1500 asi a je legendary. Tak chvilku to tady nechám, to snad zvládnou. Víte, když půjdem... Ne. Sem do shopu, tak si jdu úplně dolů a tady za 1500. Legendary. To má asi každý na začátek zdarma jeden. Nebo nevím. Nevím. Už jdou kuželáci. Takže oni začnou chodit od wavky 10, ok. Borec mi zase pomáhá nějaký. To je borec. Doufám, že vám nebude vadit, že dnešní video bude asi trošku delší. Bude mít třeba 20 minut, možná víc. Malinko. Takže tak. Když tuhle hru určitě zahrajte taky. Podle mě je to docela dobrá hra. A příště part 2, no. Pokud teda o to budete mít zájem. A můžete si teda i zahrát se mnou, jak jsem říkal. Já vydám pak short a tam mi napíšete váš nick a někoho vyberu a můžete si zahrát se mnou. Ne, jako není to nic jako úplně super si zahrát se mnou, já nejsem nikdo úplně slavný, ale to je jedno. Kdybyste někdo chtěl. Ty už wave 19 mi to úplně v pohodě zvládáme. Nebo jako docela dobře to zvládáme. Ten moment do toho docela vydrží. No už začíná být, už asi za chvilku odpadne. A to je jedno, docela hodně toho vydržel. Jo, upal je. Pořád, ty už wave 23, yes. Podle mě nás zabije to, až tady přijde ten boss na 25. A aspoň uvidíme, jak vypadá ten boss. Yes, plamenomet už to nedal. Nebo yes, jako. Ty už mi tady boxuješ do toho takhle, jo? No tak počkej. To ty ostatní zatím nenapadlo naštěstí. Yes, a máme tady bosíka.
Taková hudba začala hrát, nevím, jestli ji slyšíte. A je tady, tak ten nás podle mě už zabije. To už nedáme podle mě. Ještě zvlášť s tou mojí strašnou zbraní. Jo, ten ty Christmas bloky ničí mega rychle. Jo, jsme mrtví. Ale jako dali jsme Wavku 25, takže já jsem spokojený. Pokud byste chtěli part 2, tak mi to napište pak pod ten short, jak jsem říkal. Napište mi tam když tak vaše jméno, můžu zahrát s váma. To by bylo první video. Všechno a zatím čau.